narodil jsem se jako každý jiný, no. Chodil jsem do základní školy, už jsem vychodil úspěšně, no. Potom jsem šel studovat na Novenský gymnázium, no. No tak, můj otec, jako hudebník v Jihočeském divadle. Matka, tak to nevím přesně, co dělá, protože se rozvedli, když mi bylo 7. No a otec se oženil po druhý, potom se rozvedl, pak se oženil po třetí, vzal si manželku jako baletku z divadla. No a chtěli, abych jako zůstal doma, jenomže mě se prostě s tou baletkou nelíbilo, jsem se s ním nemohl snést. Tak jsem šel na tu vojenskou školu, abych nebyl doma. Poprvé jsem to dělal ze zábavy, než jsem potřeboval peníze, protože na co jsem nehdy potřeboval peníze na vojenské školy, prakticky na nic. Za 17 tisíc mě jako mladistý mu dali 2,5 roku na tvrdo. Za 17 tisíc nějakých věcí opotřebovaných. Jo. Proč já jsem dostal 2,5 roku? Protože tam sedělo 50 lidí v uniformě a dívali se na to, jak mě soudí, protože jsem byl zastrašující příklad, možná kvůli tomu. Tak jsem si to udělal blbě, měl jsem to udělat i jiný organizaci a ne vojenské školy. Jako jejich vojenský žák.